den, já jsem Milan Novák. Ahoj, já jsem Kose. Zveme vás na webinář People Management Fora 23.11. Stroje nahrazují lidi, respektive lidskou práci, už desítky a desítky let. Mohou stroje, respektive technologie, nahradit i práci personalistů? Určitě, Milane, dneska to vidíme denně. Dneska tady v Praze si klidně už přes četovacího bota můžeš objednat klidně jídlo. Takže dneska technologie typu virtuální realita, četovací boti, virtuální asistenti, takzvaná augmented realita nebo automatické strojování, určování emocí bude běžně zasahovat do naší denní činnosti, včetně náboru zaměstnanců. Určitě. Řadu těchto trendů a novinek a nástrojů vám ukážeme. Jsou to nástroje, které jsme nazbírali za posledních 12 měsíců na mezinárodních konferencích, seminářích a sami jsme si je na sobě vyzkoušeli. Budeme se na vás těšit 23. listopadu na webináři People Management Fora. Uvidíme se online. Mějte se. Ahoj. Naschledanou.